Požadujeme lepší jídlo. Žádáme lepší lékařské vybavení. Žádáme zrušení cenzury korespondence s právníky vězňů. Dožadujeme se práva na svobodu víry. Vy nebudete požadovat nic. Tohle je Attika. My nikdy neustoupíme. Nemáte moc času, pane Mehrdoře. Zamříšen. Každý vězeň se musí jednou týdně osprchovat. Osprchuje. Právě jsem nastoupil, neabsolvoval jsem výcvikový program. Majku, tohle je výcvikový program. Za sílícím hněvem se skrývá nenávist, která brzy přejde v explozi. Pod palcem to mají oni, ne my. To se obvykle dělá, když se hodně. Nikdo si nepovšiml varování. Už to přišlo. Velká spouda. Ještě ne. Držíme je. Psal se rok 1971. Rok, na který svět nikdy nezapomněl. Nechte toho, zorganizujeme se! Čas násilí. Já nevím nic o zlých a hodných chlapech, já jenom vím, že tam mám manžela. Já retuji mečovým se. Čas nepokojů. Já budu vyjednávat až do konce. Jednáte o životech mých lidí zatraceně! Příběh nejagresivnějšího vězeňského povstání v Americe. Povstání v Attice. Tak jako tak, musíme se tam dostat. Musíme se prostě dostat přes zeď. Nic už nebude tak jako dřív. Situace je zoufalá. Kyle MacLachlan. Je tady spousta špatných věcí, se kterýma se musí něco dělat, ale... Samuel L. Jackson. Takhle jsem to ale nechtěl. Frederick Forrest. Já jsem tady služebně nejstarší. Nejdřív vemte mě, parcha... Harry Dean Stan. Pořád říkáte, že něco podniknete, tak už sakra něco dělejte. Ve filmu Johna Frankenheimera Proti zdi.